Ivana Řápková, jak slanosladce zní to jméno. Do mého povědomí se dostala jako člověk, co se vozí po Romech, ale nevylučuji, že se jedná jen o mediální zkratku. Nyní tedy Řápková po téměř 20 letech v ODS končí. To, že ODS opouštějí dlouholetí členové, není vzhledem k volebnímu výsledku překvapivé. Pro ODS je to určitě významný a očistný proces. Jen sestoupení pod hladinu volitelnosti může alespoň některé parazity odradit od hodování. Ale zpět k Ivaně Řápkové. Řady ODS posílila již někdy v roce 1997. Hladký přechod na radnici se vydařil a následovaly 4 roky pod vedením starosty Alexandra Nováka, kterého zradil jeho vedchý charakter. To byla chvíle, kdy na uvolněné místo starosty nastoupila Ivana Řápková. Psal se rok 2002. Tak jako další politici překypující intelektem, časem a energií se již v roce 2000 vrhla na studium práv. Když politik studuje práva, nemůže to být nikde jinde, než na právnické fakultě ZČU v Plzni. Její diplomová práce, na které pracovala s děkanem fakulty Milanem Kindlem, byla natolik inovativní a inspirující, že byla kýmsi sprostě odcizena. Dobrá, nějaké nejasnosti tam byly, ale správní řízení, které fakulta tehdy s Řápkovou zahájila, bylo nakonec zastaveno. Ještě předtím to však byla kauza Kamencové jezero, následoval stadion za miliardu a hotel Chomutov. O tom všem píše na stránkách Inmagu Jan Rödling v článku Ivana Řápková Politická smrt za času dotací. Je už to takový smutný úděl politiků. Občas se musí znečistit či zošklivit, aby mohli později vybudovat cosi hezkého a trvalého. V případě Ivany Řápkové to jistě budou exekuce. Exekuce sociálních dávek. Chomutovský magistrát totiž někdy v polovině února 2009 přišel s inovativním přístupem, kdy exekutoři začali odebírat lidem peníze okamžitě při výplatě sociálních dávek. Miliardy z dotací a veřejných rozpočtů proudících do čerstvých akciovek jsou rázem zapomenuty a přichází katarze všech poctivých občanů. Lze pochopit a částečně i tolerovat, pokud na nás parazitují dravci silnější, chytřejší a krásnější než jsme my sami. Pokud však jde o nepřizpůsobivé občany, Ivana Řápková vždy věděla, jak na to. Exekuce sociálních dávek, to byla nosná vize, jež se zrodila z chléské mrvy dotačních podvodů a tunelů. Zjevila se náhle z toho páchnoucího marastu každodenní korupční bídy. A my si tak budeme navždy pamatovat. Ivana Řápková, ta, co zatočila s nepřizpůsobivými.